Zdravím, já jsem Superkravaťák a vítám vás u dalšího návodného replaye z hry World of Tanks. Pokračujeme v sérii odkrývání, respektive vysvětlování toho, jak přijít získat jednotlivá ocenění. Tentokrát tedy připadla řada na ocenění hlídka. Tuhletu medaili většinou budete získávat patrně s lehkými tanky, ale určitě je dobré si říci, jak k ní přijít a třeba si ukázat tu méně snadnou cestu. To znamená zisk medaile hlídka s středním tankem. Mapa Utesy a střední sovětský tank 9. týru T-54. 100 mm dělo, 200 penetrace, 320 alfa a 330 tedy s goldem. Velmi dobře opancerovaný stroj a já jsem jej využil pro to video, ve kterém jsem probíral, jak získat medaili průzkumník. No a pojďme se podívat na tu medaili hlídka. V čem je to jiné? Ocenění hlídka získá ten hráč, který nasvítí pro své spoluhráče alespoň 6 nepřátelských vozidel, to znamená 6 nepřátelským vozidlům, které nasvítíte, musí dát vaši spojenci poškození. Ale to by nebylo až tak nic zvláštního, to možná každý z vás ví. Co je ale důležité si uvědomit, tak to je to, že vy musíte ve chvíli, kdy v podstatě to poškození je rozdáváno, být jediný, kdo ten tank nasvěcuje. A to už je samozřejmě problém, protože dejme tomu na Prochorovce byste také mohli někam najet na střed nebo na kopec a tam společně s vašimi spojenci svítit a v podstatě rozdělovat se o to asistované poškození. Ale takhle to nefunguje. Pak ještě samozřejmě může být v tomto ohledu remíza ve smyslu, že stejně jako vy, tak ještě někdo z vašeho týmu nasvítí 6 nepřátel. Mohou to být i stejné tanky, akorát v jinou dobu. A pak se rozděluje, nebo respektive pak hra udělí to ocenění hlídka, nebo tu medaili, pouze tomu, kdo má na konci nejvíc jaksi expů nebo zkušeností. Já jsem si tady najal na tu velmi zajímavou pozici, ale ne vždy, nebo respektive ne samospásnou, a na ten kopec k tomu majáku. Tady máte přece jenom dobrou možnost, jak svítit nepřátelé, ale samozřejmě, když máte tři artiny v nepřátelském týmu, tak to může být problém a měli byste se dost bát. Já jsem T-54 už vychválil v tom videu, jak získat medaili průzkumník, takže netřeba k tomuhle stroji cokoliv říkat, případně když se chcete podívat na recenzi tohoto stroje, tak můžete odkaz naleznete v popisku tohoto videa. Určitě na zisk medaile hlídka budete potřebovat stroj, který je odolný, protože například v takovéhle desítkové bitvě potřebujete alespoň nějaký pancíř, abyste odrazili, protože svítit nepřátelé na jakýchkoliv jiných mapách než takových těch typicky spotovacích je problém a přece jenom útesy nejsou až zase tak ideální na spot. Ale tím, že jsem si byl jist, že tenhle ten stroj přece jenom hodně odingá, hlavně ta věž, tak jsem si mohl dovolit hodně nadrzačku do nepřátel, nejenom střílet, ale hlavně svítit pro své spojence. Důležité samozřejmě je tyhle ty situace dohrávat, to znamená snažit se ještě co nejdéle udržet v bitvě a pak ještě například nasvítit artiny nebo ty nepřátelé, kteří ještě v bitvě zůstávají. Takže ta artina, tu jsem nasvítil, objekta jsem ještě nasvítil, teď je tady poslední artina, ale to už bych měl mít v kapse. Nakonec tedy zničená, ještě jí tam dali poškození spojenci. 3 killy, ale hlavně se pojďme podívat na tabulku.
Taky z ta první třídy to není celkem důležité, ale medaile hlídka pěkně s tím dalekohledem, to je ona. Vidíte, že 6 nepřátel jsem nasvítil, 7 jsem tedy objevil. Ještě jsem tam se snažil také pomoci týmu rozdaným poškozením, nakonec to nebylo zlé, bezmála 3000 poškození, ale hlavně ty expy za to nasvícení 1191 základních expů. No a na mapě útesy 4000 spot, to není, bych řekl, vůbec špatný výsledek. Zkrátka, T54 je určitě schopná jak tu medaili průzkumník, tak medaile hlídka získat. Ne, že by s jinými stroji to rozhodně nešlo. Dobrá, to by bylo všechno. Já doufám, že teď už je vám jasné, jak získat medaili hlídka. Pokud ano, tak budu rád, když dáte tomuto návodu like, případně budete toto video sdílet, nebo dáte mému kanálu odběr, no a já se budu těšit u dalších replayů.